Krásný den, milé ženy. Já vás vítám na první lekci Fit Orient. A v tomto kurzu, který je složen vlastně ze 7 10-minutových lekcí, se zaměříme na tvarování našeho bříška, posílení břišních svalů právě pomocí orientálního tance. Ten kurz jsem vytvářela tak, aby byl vhodný jak pro začátečnice, ale i pro pokročilé tanečnice. Začátečnice se zde naučí používat břišní svaly v orientálním tanci a pokročilé tanečnice si naopak velmi posílí ty svaly tak, aby byly do budoucna schopné lépe koordinovat, izolovat pohyby a více kontrolovaně těmi svaly pracovat právě v orientálním tanci, což se velmi hodí, protože ty prvky potom vypadají čistěji a precizněji. Tak, pojďme na to. Začneme tím, že si aktivujeme spodní bříško a postavíme se. Půjdeme do základní pozice tak, aby nožky byly vlastně na šířku zhruba našich sedacích kostí nebo na šířku pánve a chodidla jsou vlastně paralelní, jo, tak vlastně podélně. A začneme tím, že si uvědomíme, jak stojíme. Častý nešvar je, že jsme prohnuté, anebo naopak zakulacené. Máme různé deformity té páteře. Ale opravdu já nejčastěji na svých lekcích vidím, že mnoha žen je prohnutých, protože ten střed těla nefunguje. Často vlivem těhotenství a potom nedostatečným vlastně zrehabilitováním toho těla po těhotenství nám zůstává ten špatný postoj celý život a jenom se prohlubuje. Takže pojďme se podívat nejprve na ten postoj. Začneme tím, že si uvědomíme svoje žebra. Často právě v těhotenství se nám takhle rozevřou ta žebra. Mně dokonce úplně praskaly tady všechny ty upony a cítila jsem v těhotenství velký tlak do těch žeber, kdy se mi opravdu obrovským způsobem zvětšil ten hrudní koš a moje lordóza, která do té doby už nějakým způsobem byla geneticky daná, se masivně zvětšila a musela jsem potom pracovat vědomě právě na zase znovu aktivování toho středu těla. A všechno začíná od těch žeber. Takže pojďme si uvědomit žebra. Zavřeme žebra dovnitř do těla. Pocitově, jako byste chtěli zavřít ta žebra k sobě. Můžete to spojit s dechem, jako byste se chtěli nadechnout laterálně takhle do široka, do těch žeber do stran. A s výdechem teďka ty žebra přiblížíte pocitově k sobě a jako byste je zavírali dovnitř do těla. Ano? Takže nejsme prohnuté v těch žebrech, ale naopak je zavíráme dovnitř do těla. A už možná teďka cítíte, že se zapojil ten střed těla a bříško. Takže držíme takto žebra a zkusíme k tomu přidat podbříšek. Představíme si, že teďka pocitově stydkou kost přitahujeme k pupíčku, jako bychom tady něco zavírali pocitově v tom spodním bříšku, ale pozor, nepodsadíme pánev. Jo? Pánev je neutrální, v neutrální pozici, sedací kosti stále koukají do země a my jenom aktivujeme ten podbříšek. Stydkou kost přitahujeme pocitově k pupíčku, jako bychom tady něco zavřeli v tom bříšku. Ano, ucítíte aktivitu toho spodního bříška. A tenhle pocit si zapamatujte, protože tento pocit, to aktivní bříško, si budeme pokoušet udržet po celou naší lekci. Je to vlastně správný postoj nejen v tanci, ale i v tom každodenním životě, kdy bychom se měli více vytahovat z pasu, aktivovat to spodní bříško a hezky zasadit žebra dovnitř do těla. Ano, tím předejdeme právě té lordóze. Ano, některé z nás máme i třeba kyfózu, kde ten hrudník je zakulacený vlivem zkrácených prsních svalů a zároveň atrofovaných zádových svalů. Takže pokud je to váš případ a máte pocit, že ta záda máte kulatější, zkuste protahovat ty prsní svaly, otevírat hrudní koš a posilovat mezilopatkový svaly, aby se vám znovu otevřel ten hrudníček. Ano? Tak pojďme ještě jednou. S nádechem se vytáhneme pocitově za temenem hlavy. Vyrosteme o 10 cm pocitově nahoru. Nadechneme se do žeber. A výdech, zavřeme žebra dovnitř do těla. Teď se aktivují ty hluboký břišní svaly, které, když jsme prohnutý, tak prostě nepracují. A pupíček, stydkou kost, přitahujeme k pupíku.
takzvaně prodloužíme bříško, vytáhneme se z bříška. Ano, tak držte to a přidáme si k tomu pánevní šimi. Pokrčíme kolínka a držíme aktivní to spodní bříško a budeme houpat pánví. Kolínka jsou pokrčená a jenom pomáhají vlastně lehonce, spíš vůbec nepomáhají. A ten pohyb děláme z toho šikmého bříška, ze spodního bříška, právě to, které jsme teďka aktivovali. Je to houpavý pohyb pánve. Ramínka jsou v klidu, hrudník je otevřený. Ano, takže pojedeme to pánevní šimi na hudbu. Takže bříško máme aktivní, kolínka pokrčená a vědomě vedeme pohyb z toho spodního bříška. Stále pocitově přitahujeme stydkou past pupíčku. Pracuje to spodní bříško. Jsme o 10 cm delší, vytahujeme se z pasu. A pojďme nádech, vytáhneme se z pasu, zapažeme. A výdech, otevřeme hrudník, kramínka stáhneme od uší, lopatky zasadíme. Horní část těla nereaguje na pohyb té spodní části těla. Držíme bříško, nepouštíme. Můžete jít klidně pomalu. Kolínka se sice hýbou, ale ten pohyb nedělají. Pohyb vychází kontrolovaně ze svalů bříška, z toho spodního bříška, ze šikmých břišních svalů. Výborně, pojďme nádech. Tempo toho pohybu, rychlost toho pohybu si zvolte podle sebe, ano? Pokud je to na vás moc rychle, zpomalte. Uspůsobte si ten pohyb sobě. Můžete jet klidně, úplně základní tempo, pomaličku, ale nejdůležitější je nepouštět ten podbříšek, držet bříško aktivní. Pokročilé tanečnice naopak zrychlují. Můžete zpevnit zadeček, aby vás tam nezdržoval. Výborně. A pojďme nádech, vytáhneme se z pasu, prodloužíme paže a budeme se vytahovat vzhůru z pasu a jenom otevíráme ten mezižeberní prostor. Hezky se nadechne. Dýcháme, hrudníček, otevíráme, roztahujeme žebra. Výborně, ještě chvilku. Jenom ten hrudník pracuje. Dýcháme. Tak, výborně. A teďka budeme stahovat dolů koleno a zároveň bok. A ten pohyb vedeme tahem z těch šikmých břišních svalů. Snažíme se vytáhnout z pasu a jde bok dolů. Tady zkuste najít ty šikmé břišní svaly a odsud stáhnout bok dolů. Opět koleno se hýbe, ale pohyb dělá bříško. Bříško. A teďka přidáme k tomu pohybu paži, takže kolínko jde dolů a paže jde vzhůru. Kolínko jde dolů, ale pohyb vychází z břicha. Tady odsud. Pracuje bříško a zároveň krásně otevíráme ty mezižeberní svaly. Ještě chvilku, pojďme aktivně, stáhneme bok. Stáhneme. Výborně, tak. Jdeme do kočičky a aktivujeme opět to bříško. Opřeme se o stehna, pokrčíme kolínka a bude pracovat spodní bříško. Stáhneme pupíček dovnitř. Můžete si k tomu klidně přidat výdech. A bříško jde dovnitř. Jako byste chtěli vcucnout co nejvíc ten podbříšek, ale pozor, hrudník zůstává v klidu. Nezakulatíme hrudní páteř. Ten pohyb jde jenom v tom podbříšku. A v bedrech. Chcete se zakulatit v bedrech pomocí toho spodního bříška. A co nejvíc na maximum. Dovnitř bříško. Dovnitř.
Dobrý. Kolínka jsou pokrčená, opíráme se o ta stehna a pracuje jenom to spodní břiško. A půjdeme kočičku, úplně vyhrbíme. Nádech, otevřem hrudník. Výdech. Nádech. A opět spodní břiško. Dovnitř. Dovnitř. Pupíček dovnitř. A kočička. Vyhrbíme. Nádech, otevřem hrudník. Výdech, vyhrbíme. Nádech, otevřem hrudník. A bříško, bříško. Podbříšek dovnitř. Na maximum. Výborně. A kočička. Výdech, za kole. Nádech. A s výdechem zase bříško dovnitř. Nádech, otevřem hrudník. A bříško, podbříšek dovnitř. Malý pohyb stačí. Pět, šest, sedm, kočička, vyhrbíme, nádech, otevřem hrudník, výdech, bříško dovnitř, nádech a pod břišek, bříško dovnitř, na maximum holky, máme jenom 10 minut, tak tomu dejte co nejvíc, kočička, výdech, nádech, výdech, nádech a ještě bříško dovnitř, pupíček, spodní bříško, hrudník je v klidu, nekulatíme hrudníček a zakulatíme, nádech otevře, výdech, nádech naposled, bříško dovnitř, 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 dovnitř a držíme, povolíme. Výborně. Tak, teďka ten stejný pohyb, co jsme dělali v kočičce, půjdeme ve stoje. Opřeme si pravou nohu o pološpičku, stojná noha je levá. Vytáhneme se o 10 cm vzhůru. Stojná nožka je malinko pokrčena a jde bříško dovnitř. Ten pohyb cítíme pod pupičkem. Horní bříško je v klidu. A pojďme pomalu. Pomalu. Dovnitř. Dovnitř. Pánev posouváme dozadu pocitově, jako bychom si sedli na nějakou nízkou, na nějakou vysokou stoličku. A zrychlíme. Dovnitř. Dovnitř. Pozor, abychom nevystrčili zadeček, ale naopak kostrč. Stahujeme dolů pocep. Ještě bříško. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A pravý bok. Noha jde do vzduchu a bude pracovat. To šikmé bříško. Vytahujeme bok. Nahoru hezky. Tahem, tahem. Bok. Podržíme bok nahoře a stavujeme dolů. Dolů, dolů, dolů. Pět, šest. Hezky tahem. Levý bok. Nahoru. To se to šikmé bříško pracuje. Tady se snažíme cítit ten pohyb. Držíme aktivní to spodní bříško. Podržíme bok nahoře a tahem dolů, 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 pět, šest, sedm, opřem levou nohu a spodní bříško dovnitř, posuneme pánev do zádu, jako bychom si sedli do té nízké stoličky, levý bok nahoru, nahoru, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, podržíme bok nahoře a dolů, dolů, dva, tři, čtyři, pět. Klidně se něčeho chytněte, jestli nemáte balanc, pravý bok nahoru, tahem. Držíme bříško aktivní a vědomě tady pracuje ten bok. Sedm, osm a dolů, dolů. Výborně, povolíme. Na chvíli se zakulatíme, vyhrbíme záda. Jdeme dál, půjdeme do základní pozice, nožky narovnáme, zase aktivujeme to spodní bříško, vytáhneme se vzhůru a půjdeme twistový pohyb pánví dopředu do zádu. Ramínka jsou v klidu, zpevněte záda a zrychlíme. Tento pohyb vychází zase z toho spodního bříška, ze šikmých břišních svalů. Nohy nám nepomáhají a hlavně paže nám nepomáhají. Pracuje opravdu jenom to spodní bříško. Jestli necítíte to bříško, musíte víc dovnitř vytáhnout
se z pasu. Aktivovat ten podbříšek. Nezapomeňte dýchat. Žebra jsou zasazená dovnitř do těla, neprohýbáme se. Tak, zkusíme si vytáhnout paže nad hlavu. Bříško pracuje a uvolníme dolů. A nahoru. A dolů. A nahoru. A dolů. Držíme to bříško, nepouštíme ho, holky. Přeneseme váhu doprava a doleva. Přenášíme váhu. Ten pohyb se snažíme, aby se nezasekával. Aby pracovali stále ty šikmé břišní svaly a ten podbříšek. Takže jsou úplně v klidu. Pomůže vám to, že otevřete hrudník, zpevníte mezilopatkové svaly. Dýcháme. Držíme bříško aktivní. Vytáhněte se z pasu. Pokud je to na vás moc, to přenášení váhy, dělejte ten pohyb na místě, ano? Výborně. A povolíme. Pojďme nádech. A teďka si dáme takové krátké posilování ve stoje. Nebude to příliš elegantní, ale určitě znáte pohyb criss-cross na podložce, takzvané kolo. A teďka ho půjdeme ve stoje. Půjdeme křížem. Loket, koleno. Přitáhneme. Loket, koleno. Zkusíme se dotknout loktem kolene a aktivně tam zapojit to šikmé bříško. Ano? Pupíček jde dovnitř. Dovnitř. Chviličku tam tu nožku podržte. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech, výdech. Vytáhněte nožku nahoru, abyste cítili to šikmé bříško. Nahoru. Ano, tady ty šikminy pracují. A výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech. Klidně si vydechněte ústy. Nádech, výdech. Nádech. A můžeme zrychlit. Na koho je to moc rychlé, klidně jeďte v pomalejším tempu. Kolínko nahoru, loket se dotkne kolene. Ještě chvilku, pojďte holky, nezastavujte. Už je to poslední skladba. Klidně opět pomalu. A pomalu. A pomalu. Pojďme nádech a výdech. Tak to byla první lekce Fit Orient. Nejdůležitější je teďka, abyste dodrželi tu pravidelnost. Ta lekce je jenom 10 minut, okolo 10 minut a vaším úkolem je si ji zatančit každý den. A je úplně na vás kdy, ale každý den opravdu. Zkuste nevynechat jediný den a uvidíte ten rozdíl po několika dnech, jak to bříško začnete cítit úplně jinak, jak to začne fungovat jinak. Takže trénujte pravidelně a budu se na vás těšit u příští lekce.